Tak, je tady pan Odvárka. Je, jsme z nejhoršího venku. Tady máme nějaký zprávy. Tohle je moc dobrý, tohle je žákovská knížka, kde je napsáno. Neustále řeční napomenutí nepomáhá. A otec připsal, tak mu dejte po hubě, už toho mám dost. Tohle je hezký. Ahojky, regionální humor. Ahojky, máš chuť na seznámení s fajn klukem? Chybí ti doteky? Máš chuť na tulení a mazlení třeba v pěkném autíčku? Chceš se přitulit a být hýčkána? Napiš Brno, tak napsala Brno. Tohle starter pack, takový základní oblečení českého olympijského týmu. Jsem rád, že jsou tam sandály s ponožkama, to je základní věc. Tak. A tohle je, prosím vás, česká gotika. To je krásný. Pro milovníky umění úplný požitek. Já myslím, že to je všechno. No jo, tohle ještě. Z důvodu opakovaných krádeží zde platí zákaz nakupování pod oblečení a do vlastních tašek. Už vidím ty lidi, co kradli, jak říkali, já jsem si nakoupil a omylem jsem si to dal jenom pod bundu. Tak oni se proti tomu chrání. Děkuju, to bylo všechno.